Zápas, který se vyhraje první na turnaji, určitě je to dobrý vstup a hodnotíme ho určitě kladně, protože holky udělali pro to všechno, podali disciplinovaný výkon a de facto ho nepustili Maďarky do žádných vážnějších šancí, a takže jsme se nepřepustili komplikace a de facto celé utkání jsme ovládli my. Jako. Holky opravdu od začátku plnili to, co jsme si řekli, vlastně na to jsme se celý den připravovali, už ráno od rozbruslení. Tu silovost vlastně těch starších hráček, Slovensko nebo Polska nebo toho Maďarska, si myslím, že bychom mohli přehrát zase naší pohyblivostí, naším pohybem. Určitě je to takový víc silovější hokej, protože ty holky jsou větší, jsou narostlejší, ale každopádně, jak jsem říkal už předtím, my určitě budeme se snažit vycházet z dobrého pohybu, který jsme měli teďka ten první zápas, a myslím si, že to je klíč k úspěchu. Každý zápas je jiný a my jdeme tím turnajem zápas od zápasu a samozřejmě chceme udělat všechno pro to, aby jsme ten turnaj vyhráli. No, myslím, že holky hrály dobře, nepodcenili soupeřky hned a snažili se. A doufám, že to tak půjde dál i v turnaji. První třetinu jsme byli o hodně slabší než ostatní třetiny. Holky potom do toho už dali, co mohly, protože pan trenér se trošku zlobil, že to nebylo to, co on očekával v první třetině. Řekla bych, že moc práce jsem tam neměla. Sice jeden ten zákrok, myslím, že docela zachránil jeden gól, co bychom dostali v druhé třetině. Ale jinak jako holky hrály výborně, skvělá obrana. Holky se sešly, některý po dlouhý době se potkali a myslím, že si padly do oka a začínají zase spolu hrát tak, jak by měli. Přijeli jsme sem s cílem vyhrát celý turnaj a porazit všechny, co nejlíp to půjde, a dát co nejvíc gólu a nejmín dostat. Asi nejtěžší zápas, ten bude pozítří, ten bude proti Slovensku a na ten se připravují holky už teď psychicky a i fyzicky, protože ten bude nejtěžší nejspíš celého turnaje. Na Polsko se holky taky těší, ale říkají, že není takový lídr tady, takže bychom mohli porazit a věří si.